cítit, že ty sloucni, nebo chcípneš. Ječi, ujdi, Jednitku. Schovej ty zuby. Takhle se nikdy nesmí, že jsou vidět dva vyžerané zuby křiví. Ty se... No, budeš mi křepel, tak se poboleje. Nedělej. Ne, a já jdou. Koupě řízek. Ne. Jeď nebate ho, pouď. Zasáhni se. To je pořák. Se budeš říkat šravák. Špiku. Hlavní. Jsi na hlavní. Jak to pojede? Nikdy. Křižanov. No, čerčíme. Víš, kam máš jet, jo? Ježišmarja. Automaticky narůžím. Co? Jedu do mě. Šedinej, kde to toč? A my tu kom ty školy. Jak jsi spojil cestu? Mám jedinou tady tu cestu, tak jsem se vám měl dopnout. To je na vám, dítku, že jsi chtěl se kopat, jo? Jo? Já jsem se zbudl. To vidí, jak jsem pojel, jaká je cesta, Mateo, vidí, dítku. Přemýšlíš, že jedeš automaticky tady. Domů. Penáči. Na Mateo teď nejezdím, tak se mi to vůbec to ani nepřišlo, že... Mateo v takovém policijské štětě. Jde tam něco? Ne, jeď. Šapni na to. Ježík. Do vlastníku. Ty jsi vždy zapomněl, kde je Mateo a jaký mě to sněje, viď? No, ale zapomněl jsem odbočí. Čau. No, ty jsi byl odbočí, no to je skvělý. Na Mateo se to co je jinudy, ne? Vím to kolem bíl domů. Ne, konečně, jako budeš už jich svítit. Vlastník. Kapně a šapně na to. Přestane vrtat do rodin a opět si neotírá rypa, nebo já normálně přes dešku. Tak, co to je za svíni?
Rozvrtávat rodiny, nahecuje. Na Andreju. Bože, co jsi toho tomu vědět? Na Andreju nahecuje a na mě. A všichni jsou špatný a co vyvádí on? My nic neděláme a on ta svině jeden průser za druhým. Ach, všichni jsou špatný, kurva, tě nesere ta svině. To se vystřílí. To je za svinic. Jak to se vystřílí, to já nevím, já nevím. Dobrý? Bych auto. Dobrý? Jeď. Pen. A ty mlčíš, nezastaneš se, dědouška. Jo, já to jen poslouchám, co to je funový. Tak to řekl tobě, ne, Ježíš, když jste... Máš, to není pravda, děda nikoho nerozvrtával. Ne, mlče, takovou. Jo, jasně, to by byla ještě větší hádka, ještě větší a větší a větší. A ty si musíš za svou pravdu vstát. To je takový Ježíšek, víš, já nic. Buď ticho. Tak, to je... To je nějaký nový domy, ne? No, to je nový. Šest na lounu. Ještě víc, tydej. To bude šáší dům. To... Parkoviště, člověče, takhle mi tady postane takhle. Připa, že to já nevidíš, víš, dětku. Tydej, co víš, že znáš. Tady máš mák lesy, tam se toho rapác, tak... Ej, ty kumo. Ach, jo. To je bude dlouho. Tak. Nadizneš a vycucneš a za chvíli volíš. A jsi v ráji. To není mák, ne? To je bílý. Mák, kvete. Se vydělají takový ty bakulky. A na tom vyrostecký rekrýný takhle malej milá. Ty můj tího dětku. To je dlouhá cesta. Utvát, já to jsem slesný. Nemám satelit? A tam já se to ani nepouštěl, já nevím. No, ono mě to blbne. A oni neříkali, že na té Javořici to budou opravovat. Javořici nemá ze satelita. Nic společného, ne? Satelit je tam tam. Já jsem se smát. A kurva, jak to je dobrý. Satelit nejde, protože Javořici to opravují. Kurva, to jsem se teda zasmál. Je správně. A s tím. Oklopku. Všechny cesty jedou do batelu. Tam neděli, tam není, že narváno, no. Co by to mohlo být dobrý? Co jak tam potká učitelku? Jak jsi byl? Třeba ne. Říkáš, že to nějaký pojede? Jo, ale kdy? Se zrovna nemusíte trpit. Chceš ho? Tak pozdravíš. A i ty? Dobrý den, řekneš. A i ty? Víš ty, ty jíš nic. Tak já už mám na to omlu, tak starý. Jo, vlastně, stavek, který nikdy nejezdil do Batejova. A co bude, co s tím? Já nemluvím o jízdě do Batejova, mluvím o potkání učitelky. No. Už jsi zase někde jinde, já. Jsi dobrý u vás. Oj, ticho.
myslíš, to je tuky. Ale sedím si na technickou. Závadí. Dám to dohodit k jednomu porcovi. Marešovi, ať mi to udělá to technickou cenu. On to projde, zpáví, co kdy je. A víš, že je? No, někde naproti kulturáku, říkali. A domluvím se s ním, já to zavezu a on je hodí na zpátek do třičtu. A až pojedu proto, tak tě zase veme z práce, až pojede, jak se pro mě staví a zaveze mě na rodice. Už mám upečice, než jel do Kostelce, tak to je na hotel. Tam jsem to chtěl dát, jenom že tam zase on zabil mě. Těžko dovážel, dovážel. Kde jsi ho, jsi? To ještě nebyl, ne? Nebo byl? Takhle krásný stín. Nešlina. No, co o to je? No. A víš, kde zastavit? Tady to necháme v kopečku. Jestli dole nebude místo, se podívám, ale ono by sobotu by mělo být místo. To je dole, ne? Obuvníci. Oni už ti lidi taky na to nejsou, teď tak. Inklicht. To je dole, ne? A je místo dneska. A jsem na místě. Dětkovskýho Batyjova. Nemusíme šlapat nahoru pak. To budeš šlapat. Zastav, jsme tady. Zastav. Tady není kde stát, vole, tady je ulice. Za Kodiakem tady. No tamhle, tam máš taky místo. Tady bude mi se teď. Tam máš taky místo. Tady bude, hele. Víš, že tady já... No to tam pouknu, ať to... Potraviny u dětkova. Takže? Takže jediné náspě. To něco známe, vydejte. Já to jídám, ale nic... Ty to nic jo, hej. Chci si můžeš otočovat. Když tu vidíš krásně. Dobrý, nic nejde. To je vůl. To stane pravda. Vykuchávej puk a dělá machra. Ne. Tak mu to řve, že ty jsou vylízány, ty češ. Možná je zapknout. Co to bylo? Zapnutí. Ty si máš jako fix zapnout, dítku. No konečně, ty jsi otevřený. Tak. To jsem mu přestal jenom dítkovi. Jako nějak. Eniak. Eniak je vždycky auto, ne? Myslím si, pana to zahradu, jak se to ustřihl. Když je to udělaný o tobě, na 100%. Já se jenom podívám. Já, tady co se bude tady šedý. Jenom se to. No pevně. Připravit na technickou dnes. Ještě mám měsíc čas. Koupit černý sprej na podlahu. Dečky vysvát, nastříkat černě. Žárovky, trouhelník, na pozadu, na země srdečku. Lekárničku.
hodinu by mě vezla rychlá. Měj se jasný pohu, dětku. Já jsem říkal, že nemělo by to být. Už se běžíme. Jo, tady. Co? Jo. No je dobrý, tady je cyklo, už to zavřeli na pořád. Skvělý charakter.
sraček. Teď to samozřejmě je plný, já jsem prdej. No, jsem přesně věděl, ty jo. Já jsem vypadl si mozaikem, kurva, bych to tam dal. Už to dá mi zopředu. Není to plný, ty vole, já tam zjedu. Snad jo.